Jak remizą 1-0 je. 1-0 je. Chodzimy. Widzisz to? Ježiš, ale... Ale tam byla ruka. Ale i ten ukazoval. Thank you.
lezla, ne? Lezla. Fajný gol dal. Dobrá odkopu. Ale tam nejde. No, to bylo pěkné. No, ať si to číslo uloží, když to bylo. Ale že to ani není ho vidět. Ty Thank you.
Dali dva góly. Thank you.